Čau, vítám vás u dnešního videa, no a dneska budeme skákat tady z týhletý rampy s každým autem, který je v BMNG. Budeme brát jenom ty ze hry, protože tam nechci dávat modovaný. A vždycky si vybereme nějakou verzi. Tohle je ta budeme dávat ty nejslabší verze. Tohle je nejslabší verze tady tohohle brouka a my se můžeme rozjet. Je vidět, že ten motor není fakt úplně nějaký silnej, ale tady už můžete vidět tu rampu. A uvidíme, naše brzdy mají 13 stupňů, což OK. Náš motor už je z toho celkem v háji. A skáčem, dobře. Doletěli jsme nějakých 120 metrů a vypadá to, že auto je v pohodě. Auto to úplně v pohodě zvládlo, motor už je na tom teda hůř, ale tohle auto to zvládlo. Dobře, teď tady máme fakt hodně velký auto a uvidíme, jak se povede. Koukám, že tady máme, můžeme zavřít přední i zadní diferenciál a spoustu zajímavých věcí, ale tohle auto podle mě nepojede až tak rychle. A koukám, že motor už se začíná jemně a právě nám bouchnul motor, nebo jak bych to řekl. A ty kráso, to jsou hodně brzdy, šly hodně nahoru, měly nějakých 460 stupňů. A tohle auto to taky prakticky zvládlo, sice teda plech něco prej a motor teda je off, ale auto to zvládlo. Tak jo, teď tady máme tohle auto, který má být podle mě taková předělávka Dodge Challengera nebo něčeho takového, nějakého Dodge určitě. A tohle už je rychlejší. Je to teda ta nejslabší verze, ale i tak už jedeme 160. Wow, ok, 200 dokonce, motor zatím nic. 220 podle mě dobrých, a letíme. Tohle bude tvrdý pad. A no. Dobře, zkusíme z toho ještě, ne dobře, nevyjedeme z toho. Tohle bychom podle mě ani nepřežili, tohle prostě to auto, jako auto plechy, jo, a není to tak hrozný, ale motor je v pohodě, ale chladič je v háji a myslím, že řidič by to možná přežil, ale jeho spolujezdci určitě ne. Tak jo, teď tady máme tohle dost zajímavý auto, je to taková ta klasická americká rodinná kára a uvidíme. Jinak nedávám sem ty auta, dávám sem auta, které vypadají normálně a nedávám sem verze těch aut, které vypadají jako nějaký, já nevím, derby auta a tak. Prostě dávám takhle, taky ty klasický. A OK, přišli jsme a diskneme, my sám brzdit, možná brzdit budu, ale zatáčet nebudu, budu jenom brzdit. OK. Jako tohle bychom asi přežili, jo, jako byl to tvrdý dopad. Ale myslím, že to bychom přežili. Koukám, že motor je na tom blbě, ale i chladič to nebude mít úplně dobrý. Jdem dál. Tak jo, teď tady máme klasickou Ameriku. A tohle je fakt dost pěkný auto, ale ta barva se mi na něm úplně nelíbí, takže to bych možná změnil, ale jinak auto docela pěkný. Ale dokonce jede docela rychle, už jenom 200, to je hodně pěkný a uvidíme. Dobře, letíme. Ty krás, to bude víc jak 200, to bude skoro 200 pade. Skoro 200 pade. Tak jo, brzdím. Kola jsou na tom hodně, hodně špatně, aspoň ty přední. Zadní nárazník. Pěkný. Jakože, takhle, z této strany, kdybyste to takhle vyfotili, tady opravíte sklo, tak prostě bych si řekl, OK, to kupuju, až na tu kapotu teda. No a z této strany, no to je hrozný. To bychom možná ani nepřežili. Podle mě, nevím, jdem dál. Tyjo, tohleto auto v téhletý barvě mi hrozně připomíná takovýho toho, taky to auto s auto je hodně zajímavý. Tady máte fotku, nevím jak se jmenoval, ale dost mi ho to připomíná. Akorát teda ten zelený strop vypadá hrozně. To bych dal třeba do bílý barvy, ale to bohužel nejde. A tyjo, 210, to jako na tak starý auto. Docela dobrý, takže vyřídíme. Koukám, chladič odešel, olej je na tom špatně, ale tohle bychom 100% přežili a to auto ani nevypadá nějak extra škráble, nebo jako
zničeně, tady přední sklo samozřejmě. Je to taky trochu prohlý, protože když se podíváte takhle na tu linii, tak to je takovej jako oblouk a jo, docela zajímavý. OK, máme tady další auto a tady tohle auto mám dost rád, ne samozřejmě v téhletý verzi, ale ve verzi rally. Tohle auto je skvělý ve verzi rally, mám ji rád hodně v asfaltové verzi, ale i v té offroad verzi, takže tohle auto mám docela rád a uvidíme, jak si povede, jede to nějakých 227, co jsem tam tak viděl. A jo. Tohle bychom rozhodně nepřešili, to už říkám teď. Ježišmarja, co se to stalo? Tak tamto auto bylo prohlubnutý, tohle je, to je nový aerodynamický prvek, to je jako, tady vidíte, takhle jde ten vzduch a to auto je úplně ještě teď aerodynamický a prostě to jako, myslím, že tohle bych si měl nechat patentovat. A koukám, že už se dostáváme do lepších řad aut. No, tak to jde vyzkoušet. Tohle teda má být určitě napodobení na Lamba. Nevím, jestli to není Lamborghini Gallardo, jestli to není. A má to samozřejmě motor vzadu, což je jasný. 270 mile, to je fakt hustý. A tohle nedopadne dobře. Tohle určitě ne. Tady ani ty brzdy nepomůžou. Tak jo, já si to teda otočím jenom. No, dobře. Motor se nám utopil, což je asi jedno, protože v tuhle tu chvíli by nám to bylo už úplně jedno, protože doslova vidíte, že i tady, tak dokonce prošel ten volant předním sklem, takže tohle bychom rozhodně nepřežili. Ale motor by to podle mě docela dal, protože moc se to tam, jak tak koukám, tak se tam moc nedotýká toho motoru. A motor by přežil, my nejspíš ne. Nejspíš určitě ne. OK, tohle je hodně krásný auto. Nevím, čeho to má být napodobení na, jestli nějakýho Koenigseggu, nebo já se mluvím, jestli ty názvy aut říkám blbě, nebo blbě. Spíš je blbě vyslovuju, ale tohle by podle mě měla být nějaká napodobení na Corvette, asi ne, ale nevím. To 320 a auto stabilní. OK, brzda. 450 metrů. OK, už couváme. Dobře, jak to vidím, tak prostě všechny gumy prasklí, motor na tom není úplně dobře, ten je vlastně tady vzadu. Chladič odešel, ale jiná. Bychom to ale podle mě přežili, jako byla to rychlost, a jako nevím, ale jako strop by nás nejspíš netrefil. Asi záleží, no, ale jako, jo dobře, to takhle, přišli bychom o nohy, protože já teď dám pohled z první osoby a ten volant by nám rozšmelcoval naše nohy, takže buď bychom to nepřežili, nebo bychom to přežili, ale už bychom neměli nohy. To je dost zajímavý. Tak jo, jdem vyzkoušet moje úplně že oblíbený auto. Tohle já když jezdím jen tak v BeamNG, tak já s tímhle jezdím jako asi nejčastějiš. A jdeme to vyzkoušet, tohle je teda zase úplně ta nejhorší verze toho. A pokud byste chtěli i další video, kde bychom třeba dávali auta z té nejlepší verze a dokonce jsme jeli 240, to bylo hustý. Ale ten crash test už nedopadne úplně nejlíp. Ty kráso. No tak tohle je zatím asi nejhorší, jakoby. Vysunu to rychle z té vody, aby to nějak neto. Tamhle ještě můžeme vidět tady kolo, že se nám urvalo. Ale na to, jak dlouho jsme letěli, nebo jak prostě jsme se kutáleli tyho otáček několik. A tak jako v interiéru, ok, dobře, tak když se otočíme na interiér, tak to nevypadá, že jako nepřežili bychom to asi. Ale kdyby prostě jsme se tolikrát neotočili a takhle by to auto skončilo, tak bychom to nejspíš přežili. A koukám, že můj patent tu zase funguje na aerodynamiku, zase to, takže to si rozhodně nechám patentovat. A koukám, že i výfuk tady trochu vyčuhuje, ale jo, jdem na další. Tak jo, teď tady máme takovýhle krásný stylový auto, ještě s těma sedačkama vevnitř, to je hodně zajímavý. No a my jdem vyzkoušet, jak je na tom. OK, hodně zajímavý, ta barva na tom je fakt pěkná, jakože to je hodně dobrý. 200 dokonce, to jo, jsem nečekal, že pojede až 200, 240. A letíme. Koukám, že auto je vyvážený.
A... OK. OK, to je hodně zajímavý. Jako podle mě bychom to přežili, jako byl by to, asi by jsme si zlomili nějakou kost. Ale podle mě to auto si vedlo hodně dobře. Oproti tomu minulýmu. Jdeme na další. Tak jo, tohle je hodně hezký auto. Taky to klasický kupéčko prostě. Uvidíme, jak se tohle auto povede. Koukám, že tohle není moc vyvážený auto a... Vypadá to, že... OK, nedopadne stejně jako to předminulý auto. OK, tohle bychom 100% přežili. Jako tady v interiéru, ani prostě to, tak se nic nestalo. Jo, když se podíváte, dobře, tady je vyhnutý kolo, ale tak, to je tak všechno. Jo, tady možná taky trochu, ale... Motor to teda odnes, koukám, že podvozek na tom taky není úplně dobře. Chladič ten je v háji skoro vždycky. A motor, taky nic moc. Ale tohle bychom rozhodně přežili. Tak jo, máme přece u poslední 4 auta tohle dílu. Rozdělím to na 2, protože je to dlouhý určitě tenhle díl. A tohle jako co, to je ještěrka? S tím ani nedojedem, když to má maximálku 33. No tak uvidíme, tomuhle rozhodně bouchne motor, to jsem si skoro jistý. No už to začíná být špatný. A už bouchnul a už jedeme na volnoběh. Koukám, že to má jenom 2 brzdy, což je docela zajímavý. Ale... O ne. Aha. Tohle bychom rozhodně nepřežili, už jenom z tohle pádu z této vejšky. Podle mě tohle bychom nepřežili. No dobře, takže další krásná Amerika. Tohle je hodně pěkná konfigurace. Dal bych tady jakoby bílý ty červený kola, nebo ty červený části těch kol, tak bych dal bílý. Protože tohle se mi moc nelíbí, ale auto jako slušný a vypadá docela pěkně. A tady podle mě bude velký problém s motorem. Ten na tom bude hodně špatně, ale letíme dopředu. Ajajaj. No. Pěkný, já to teda ještě otočím. Ale motor nastartoval, což docela jako zajímavý, ale... Motor teda nevím, jako chladič zase v háji, klasika. To auto je trochu jakoby, trochu z kopce, ale nevím no, jako tohle bychom rozhodně nepřežili. Teď už se jenom podívat takhle, to by vám dalo pecku do hlavy a jako kutáli jsme se a podle mě tohle bychom jako nepřežili. Spolezdic možná, ale řidič určitě ne. Tak jo, ale tohle je samozřejmě hrozně hezký auto. Interiér, i ty kola bych dal zase bílý, protože to by bylo krásný. Ale tohle auto je dlouhý teda jak týden a už teď ten motor to nezvládá a nejspíš praskne. Nebo praskne, bouchne. A nebo ne? Nebouchne, OK, OK. Tohle by nemuselo dopadnout tak špatně. Brzdy, brzdy. OK, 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 OK. Tohle bychom rozhodně přežili, to jako... Docela jsou vtipný ty dveře, že se jakoby rozbily. Ten předek ani ten motor, chladič snad u prvního auta, tak není vůbec jako poškozený. Ale jo, trochu teda ta kapota je prohnutá, ale tohle bychom 100% přežili. No dobře, a máme tady teda poslední auto tohle videa. Tohle auto vypadá hodně zajímavě v té černý, ale dal bych se spíš do modrý, to se k těmhle těm pick-upům hodí. A tohle prostě basic auto, jo. Tohle dostanete každou, vždycky když se připojíte na nějakou mapu, tak první auto, tak tam máte tohle, ale v trochu jiný verzi. A uvidíme, jak si povede. Jeli jsme nějakých 240. Auto samozřejmě nevyvážený, to pick-upy podle mě jakoby jsou. A tohle je... Dost zajímavý, au, to hodně bolelo, tak tohle je zajímavý, jako pořád by to, už to nejde, ale jako motor funguje, chladič zase je úplně v pohodě, přitom teda to bych si tak tipnul, že ten by byl jako úplně mrtvej. A nevím, jako tohle je hodně zajímavá kapota, to je zase aerodynamika asi, ale nevím no, jako 50 na 50, 50 že umřete, 50 že ne, no. Takže asi tak, tohle byl poslední crash test tohle videa. Já doufám, že se vám video líbilo, je možný, že je trochu delší to video, ale pokusím se to sestříhat co nejlíp. A jo, my se uvidíme u dalšího videa a už se těším na další díl, kdy budeme testovat zase auta. Tak jo, mějte se a čau čau.